Takže dámy a páni, dneska som si pozval na server 33 ľudí na môj event. Áno, schovka event. Takže napíšem im, nech pozrieva do videa. Takže Jop. Takže môžeme začať. A plus som so Samnopom. On mi bude pomáhať, lebo on je majiteľ. Takže môžeš pozdraviť sa mnou. Čau. Jo. Sú tu aj niektorí youtuberi, ako vidíte v tabu. A asi môžeme začať. Takže, jsi ready? Jo. Já mám meč. Je tu fakt hodně hráčů. Pomeno start schovka a můžeme, boom. No Pomeno cut, boom. let's go. Běžte. Hehehehe. Napíšem hehehehe. No i tak hľadáme. Spectator. Zase kononiť. No. Takže Brizrod je glowing? Ty to tam máš napsaný přece. Nemám. Nemáš? Aha. No, Ajaj. je to nějaký funkčně. A má voice chat? Zeptej se ho. Usíkuje? Jestli má voice chat. Máš voice? Má voice chat. Nemá se. No nič. Proč máš OPSu? Co děláš? Tak, Máš OPSu? no tak mám. Děláš? A to nemáš mít vůbec, co to je? Prostě si to Dobre, tak mi zmeň, ja budem hľadať. No nič, tak chyba, sorry, no. Fucikuje. Ak si bol na tomto videu, tak ospravedlňujem sa. Chyba to bola. Jo, ok. To by to nedalo polovinu věcí. Dám... Kamo? Já jsem říkal Blaze Rod. Já jim to klírnu. No teď. Já dám Glowing. Tak. Teď si zobrazilo hodně hráčů. No, tak teraz som videl. No nič. No jeden umoral, no. Uroba by sa pomaly zmenšovala borda o 50 blokov. Ale pomaly. Mi zmizol meč, haló. Počkej. No. Tu nikto není. A na strome som videl. Kdo bys měl mít věce? Glowing. Za 5 minut. Uběhly 3 minuty a už to dělal dvakrát. Teď už to teda nedávaj. Jeď mi uteká. No nic. Potem, ty man... Já pak až budu 40, 35. No nic, Co? Já nepomůže. No. Tu niekto lietal. To si ty, hore? Jo, já jsem u toho hradu. Ja som sa zekol. OK. A pokud se někdo hakuje, tak má hned bat. No i on sa odbúja.
No, napíšte mi dačo. Doporučoval by som sa neodpájať. Možno dám šancu. No tak to napiš. No, Ale nic. ten Glowing. A zase to dalo hrozně to. Zase to, napiš to, už tak. A zase to dalo hrozně brzo. Uběhlo do teď 5 minut a dal to 3krát. Já ti budu to tady Prosím, ne. to budu dávat. Prosím ne. To, ale hrozně. Prečo si tu? 23 lidí na streamu, Jako to je prosím. úplně nemožný potom. To je nejlepší schovka na světě, reálně bys to nenašel do země going, prosím. Dobre, máš šancu, ale máš na to 30 sekúnd sa niekde schovať. Dávaj, Ja, utíkam. dávaj. No nič, dali sme mu šancu. Václav? Nebo komu? Jo, Aha. jo. Počkej, to je nebezpečný. Oni skočili do toho vězení. Počkej, já se musím dát bariéry. No, on se nějak dostal na střechu. Jo, ideme ďalej hľadať. A málo jsem skočil, se musím dát bariéry. Že si sa pridal. Co? Že si sa pridal. Napíš. Jo, vyjdu napsat. Nebo napiš to ty, že právě se přidali se mnou. Práve sa pridal aj... Taký host, můžeme jít na to. Jo. Ja som chcela zapnúť chat, aby niečo napísali a aby som videl niky. Už na to, fly. Kde si? Já ti dám ten fly, abys měl teda, teď už budeme mít oba fly. No nič, kde je? Ne, aby sa zmenšoval Word. Dávaj. Jo, zmenšíme vždycky border za 40, takže dáme Word border set 300 a dáme 30 sekund, za 30 sekund. Jo. Já budu tady u borderu. Jo, mám hráče. Tady je ta tráva. No, Tady se mě byl. máš můj chat? Ježiš. A nejde zabít, ono se to kvůli tomu laglo, úplně celý. Ne. Dobrý, už jsem je smazal, tady dropnu třeba 5 miliard kukuřice. Hej, sorry, ale já tu kukuřici budu muset nějak dát rychle pryč a teď to rychle killnout ty itemy. No, nic. Sorry hráči, ale já tu farmu tady asi zničím ty. To mě ty hráči tady nejdou hitovat, a je to hrozný. Čauko. Prosím, nech mě. Oh, double kill. Oh, jsou 2 hráči. Starik. Ne. Starik. Pojď sem. Na mě si to laglo, kde jsou? Ideme už preč fly. Kde by mohli sa schovávať? Okay, už nám vypnu fly zase. A mám litru a budem si šetriť. Tak já jsem ho ztratil kvůli tomu. No, tamhle. Já mu tak elitru asi nasadím a budu ji používat třeba, že budu někam na vejšku a pak skočím na nějakýho hráče. Jo, ok. Tamhle jdu. Oni jsou tady na spawnu, oni jsou tady ve vězení. Je tu několik hráčů. Ajajajajaj. Tak čo? Je tu někdo na spawnu? Ale mi tu někdo je na spawnu, se tu někdo schovává. No nič. On u hory asi. On ne. Mám nik. On nedrží shift týpek. No nic. Kelohap. To je nějaký fakeový určitě. Neviem, asi hej. A keď to bol real, tak určite niekde napíše. Kamo. No, Jdu hledat. Je tu vůbec Lidl, speciální host? Tam se si budou určitě utíkat nějaký hráči. jo, ok. Hej, to je docela hard, já tu někoho furt nevidím. Jo, mám Instant Wrack, on se líknul. Jak se má dostat dovnitř? Mám Instant Wrack a 2 hráče, 2 neky. Tam viděl. Ale to mi to spíš kazí, než pomáhá.
Jeden mi pomáha. Ale on 3, 1. chytne border. Jeden uteká. Mám X-Nevrax. Jsi dead. Jeden uteká, má glowing. Je u hradě. Jo. Když mi dáme glowing. No, už nemá. Dáme teď slowness na chvilku. To dlouho nic už nebylo teda. Já tam teď na chvilku upám. Kamo, ne. Tady byly 2 hráči, on mi zdrhnul. Nejspíš. On bude tady. On prostě zdrhnul ten hráč. On mi zdrhne, to nie je fér. Kamo, on mi zdrhne. Dám možno revive. Možno, hej, možno. Co dáš? Ok, zatím no. Ne, ještě jako minutu. Já si použiju tu elitru. Dám teď glowing, jo. Mimochodem. No nic, tak teraz si jej pomohl. To je Sterik. To jsem už našel 2krát. Sterika, jo. Kde je Sterik? Jo, tady je. No, mě to spadlo nějak. No nic, jeden dash je dead. Jeez. Když mi Sterik uteče po druhý. Teď ta elita mi to kazí. Oliver. Prosím, bývaj. No nic. Oliver. No nic, začal nadávať, no nic. Kde by mohli sa schovať? Ja to asi zajtra... Nevím. Tady nikdo není. No. Já mám, ježiš, to jsou mrtví hráči, já jsem si říkal, že tam je Miku. Moje party. Dám revive. Co štěstí. OK. Ten to se napojil první. Prosím mě, bro, To je úplně prosím. kravina. Dáme lomeno Eve, No, lomeno revive no. random a revive 2 random hráče. Aha. Mně je takhle super. Moc to nechce. Kelop a It's Nevrax, takže revive, Kamo, It's Nevrax. Počkej, takže S. Kelop. A mají 30 sekund se skolovat. jo, ja budem len tu hľadať. Takže, Kde jste? no hľadám. Nie som na fóne. Ok, tak to máme teď nachod. A nebude by se teď viděl? Jdu za tebou teď, pojďme to spolu. Poďme. Poďme, ty sa rozdiel tam, ja tu. Nějaký. Tady je Nick. Jo. My se nedostaneme nahoru. Jo, dostaneme. Parkour trošku musím. No, nič. Dobre. On už Ano. umřel. Ty se pozval? Jo. On stane, že nie, áno. Dobre, dáme random sladky. Pozor. Teraz sa odhalia vaše súradky. Pozor. Dobre, teraz. Starik. Jo. Mám kelop. Jim. To jsem oživil. Ne. Zabij. Kde? Tady i Nevrax. Oba dva jsem oživil. Hej, proč mám kreativ párnou? Nechci. No nic, Já musím jít pro můj šíp. Já jsem ho ztratil. No nic. Máš vošť? No nic, mám spasenú raketku a neviem, keď ju mám využiť asi. Neviem. Chceš přežít? Nechceš? Neodpovídáš. No tak nic no. No nic, mám filu. Tak smrt. Ale týpek je mega trapný. No, teraz mi neutečete. Teraz mi neutečieš. Já tam asi doletím elitrou. A jako si... Jo. Posledný Slovák.
Keď máš voice? Nebo asi nemá. Ale Nice. chvíle máme sem. To killnu jen tak. Tamhle. Tam to ještě jednou naposled. Jo, já mám tak, jo. Jdu po něm. Už drhá. No. Co? Máš voice chat? Počkej. Dobré. Jo, ale moc mi se, že je neviditelný. Oh. No nic. Ide mi uteká. Tady někdo musí být schovaný. No nic. Bro. Na. No nic, neviem, čo tam robil. Ale okej. No ešte, ako si požiadam tú poslednú raketku. No nič, zozadu som ho. No nič. Hráče. A díky němu jsem našel 3 hráče. Jo, ja som našiel zase Matiku. Sú tu 2 hráči. Tam má teď i Glowing a to. Tohle. Slyší, tam má Tu. hráč. Zabij ho. Čo na mňa utočíš? To je nič. Oni mají ještě slowness určitě. Posledne 13, že? No jo. Jo, já ti tam dám raketky. Kuku gaga. Našel som Sterika. Tady. OK. Našel som Sterika. No Sterik. Sorry, no. Mám tě. Poď sem. Môže utečieš. Máš voice? Máš voice? Chceš přijít? Sem. Uteká mi, jojo. Daj mi pomoc. Měl jsem rozhovor s jedním hráčem, který reálně radši chtěl umřít místo toho, aby jako mohl hledat 2 hráče a já bych jsem ho nechal. Co to bylo za hráč? No nič. Okay. Ale až to bude top 10 nebo... Václav. Zase na toto isté miesto. Já přísám, že se tady veklipnul cápeček a proletěl kolem mě. A je tamhle někde na střeše. Teď slowness, počkej. Tamhle úplně nahoru vyletěl cápeček, když zateš glowing, možná to bude vidět. Ok. Inak z Krisa. Poviem, aby nikto nevedel odlietať. Jo, ty to spravil. No, jsou všichni. Jo, idem tam. Tady tolik hráčů. Jo, idem tam. Ne, já umřu na bordu. Rychle. Ven. Tady je zase klid několik hráčů. Oni umřou na border. Týpek tady umře na bordu. Já zdrhám, nebo já umřu.
dobrý. Týpek tam umírá na border. Levé, levé. Už jenom 6 hráčů. Oni všichni umírají. Ježíš. To je extrém. Kolik je lidí? 45. Banánko, Kuba, Moroby, Maxo. Kámo. Týpek umřel. Kolik je lidí? No, našel jsem jednoho. Co? Ještě teda, jo. Já mám 2. Jo. To jsou tam banánko. A takovýhle lidi, oni jsou furt na tom stejném místě, kde jsem je našel. No tak teď jste jde. Pokud mě zdechnete. Hej, proč jste tady všichni 3? Ajaj. My jsme 3 kamarádi. No co je? Chce se obětovat, opravdu. A tenhle říkal, že se obětuje a my 2 si to rozdělíme. Jo, že si to No, rozdělí. kdo se chce obětovat? Ten nám říkal, že souhlasí. Tento. Tady tenhle. Tady tenhle? Fire Donut, ano. Ano. A Ježíš. my si to chceme rozdělit. To vyšlo. Ano. OK, šlo by to. OK, Šlo by to? Jo. děkuji. Takže vy 2 výhry se. Jo. Jo. Děkujeme. No nic. Výborný event. GG, no. Já jsem tu byl schovaný, vykáčovia. Další. Easy. Počkej, Ale ty ty jsi byl? jsi nehrál, ty nejseš naživu. Ty jsi nebyl. To nedostal. Ty nejseš naživu. What? Ty jsi naživu. Ty jsi cheater. Cheater. To nebyl naživu. Takže toto je už asi konec videa. Díky je hacker. Dobre, demon ban. Ach ja, hacker. No takže toto už konec videa. Takže ďakujem, že ste boli na tomto serveri. Áno, na MČ schovka. Takže Mr. Birch a Bananko vyhral. Ďakujem, že ste aj vy účastnili a že ste vyhrali tento event. A uvidíme sa neskôr. Čauko!